Karel Gott v Lucerně, na tom by nebylo nic až tak zvláštního. Ale Karel Gott v Jiráskově Lucerně, jako mlynář, s kněžnou Janou Hlaváčovou po boku, no, to už slibuje zajímavou podívanou. Odevzdala jsem se do vaší moci. Jste tu bezpečnější než u vašich dvořanů, paní kněžno. Věřím vám. To je snad ta stará lípa. Stop. Co to tam je na tom jevišti? No přesně podle scénáře stará pípa. Ale teď to je překlep. To má být lípa. Teď hrajeme Lucernu v hlubokém lese, kde by se tam asi vzala pípa. No tak někdo ji vytrousil, jak šel kolem, nebo tak. Prosím vás, tak se dohodněte, o čem to jako teď máme hrát, no. Nebo jak? No, co teďka mají hrát? Já. To je práce. Helejte se, to je takový zádrhel, toho se nebudeme všímat, máme málo času, takže pojedeme dál, jo? Jasně. No. Když už je tady, já myslím, budeme to hrát i s pípou. Ono to, myslím, půjde, jo? Helejte se, lidé jsou bezohlední, znečišťují nám lesy, jo? My to poženeme tímhletím směrem. My tomu dáme takový jako satirický osten, jo? A chce Brontosaurus a tohleto, jo? Tak jeďte dál, Rýžo, jo? Rýžo, no? A nemohl já bych tam rozsypat pixly od mogulu, jako že ten les je... že ten les je totálně zasviněnej, ale. Víte? Ticho. Tak pojedeme, rozumíte to, jo? Jedem. To je snad ta stará pípa? Ano. Naše stará pípa. Krásná. A ta vůň. Až opájí. A ticho. I pípa mlčí. Kdyby tak mohla vypravovat. Vám přece vypravuje. Každému, kdo rozumí. Ale tajně vypravuje. Proč tajně? Nahlas nesmí. Připomíná veliké křivdy. Teda tomu nerozumím, jo? Jak může stará pípa připomínat nějaký křivdy, Rejžo? Karle, prosím tě, nerejpej sem nám v tom pořád. Proč by stará pípa nemohla připomínat křivdy? Copak se jich v hospodách děje málo? Špatná míra, nečistý klozety a... No samozřejmě. A Rix, nemusíte se toho textu držet tak úzkostlivě. No tak improvizujte. No přizpůsobte se nové situaci. No tak místo lípy je tu pípa. No tak to je toho. No tak jste přeci profesionálové, tak to hrajte s pípou. Tak jedem od stejného místa, jo? Mlynář připomíná veliké křivdy. Kněžna, ano. No tak prosím. No, prosím. Křivdy. Jaké křivdy? Špatná míra. Nečisté klozety. Teď věřím, že se dá ševelu staré pípy rozuměti. Slyším vítr, kterak se prohání v prázdných trubkách. Co je? Co stojíte, máte usedat pod starou pípu. Co pak můžu si sedat jako kněžna pod pípu, jak někde v putice? Ale co jsem říkal, tak improvizujte. No, mlynář a kněžna v hlubokém lese a náhodou narazili na pípu. No, to je to. To tady mám ještě začít narážet. Já jsem to nikdy nedělal. A to je dobrý nápad, Rejžo. Když už tam ta pípa je. Mlynář by mohl začít narážet, ano. V tomhle se taky musí být šílená žízeň. Jo. To by mohl. A to je pravda. Tak víte co? Tak si tu jeden naražte, jo? Ale pozor, v tom textu se k tomu musíte nějak logicky dostat. Pozor na to, jo? Tak jedem. A slyšíte to opojné ticho? Slyšíte, mlynáři? Je někde v dálce štěká pes. To není v dálce, to je blízko. A není to pes, je to štěně. Jak roztomilé, štěně v lese. Aby tak mělo vsteklinu.
Já se podívám, jestli nemá pěnu u huby. Stačí, prosím vás, už pokračovat radši nebudeme. Tohle to už by nám Jirásek asi neodpustil. Přátelé, buďte klidní, Karel Gott bude v Lucerně i nadále zpívat. Když milenky pláčou za stříbrných nocí, ten zármutek váží, co pírko nevíc. Jejich bolest je stála jako sníh o Vánocích. Milenkám, co teď pláčou, zas zjasní se víc. Znám deště dlouhé i ta kratinká mžení. Někdy přívaly nářků protrhnou skoro hráz. Když však milenky pláčou, nikdy tak zlé to není. Od lásky stůňou i zhojí se s nás. Jen čistí, vždy tě znám už pár pátků, ale dál se mi zdá, že když milenky pláčou, jako když padá listí, ustrnul by se kámen a možná i já.